Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem ve stresu. Musím říct, že jsem ve stresu. A budu mluvit o stresu. Ale ještě předtím, než začnu mluvit o stresu, tak chci říct jednu věc. My jsme tady vlastně z důvodu jakési oslavy. Oslavy 100 let Masarykovy univerzity a Mendelovy univerzity. A 100 let, to už je pořádné výročí, to už je velké výročí. Tak jsem si u příležitosti tohoto výročí provedla takovou ryze osobní soukromou kalkulaci a vypočítala jsem, že z těch 100 let trvání Masarykovy univerzity moje rodina strávila přesně 69,3 let na katedře ústavu patologické, respektive katedře posaze ústavu patologické fyziologie na lékařské fakultě. Což je trochu děsivé, protože to znamená, že celkem 70 let z těch 100 někdo z mojí rodiny na tom ústavu něco zkoumal a nad něčím bádal. Můj obor je patologická fyziologie, neštěstí toho oboru je, že to zní jako patologická anatomie a tam se pitvá, takže se mě odjakživa všichni ptají, jestli něco pitvám. A já vlastně pitvám. Já pitvám příčiny nemocí a mechanismy, kterými k těm nemocem dochází. A existuje celá řada nemocí, nemocí je strašně moc, ale existují také věci, které ty nemoci spojují. A jedním z těch mechanismů, který spojuje řadu nemocí, je stres. Co je to stres? Většina lidí si pod pojmem stres představí, že na vás křičel šéf v práci a pak nám ujel autobus a křeček byl nemocný a prostě bylo strašně moc nějakých problémů, je to ten psychosociální stres, někdo na nás křičel v krámě, že stojíme ve frontě, ve špatné frontě. To je všechno psychosociální stres a ten je důležitou součástí všech těch symptomů stresové skupiny, ale ta definice stresu může být mnohem širší a mnohem obsáhlejší. A možná je dobré vycházet z nějakého historického diskurzu toho, jak to slovo vzniklo a jak se v té naší dnešní medicíně vzalo. Takže jak se vzalo slovo stres v dnešní medicíně? Je to pěkný poutavý příběh. Příběh maďarsko-kanadského vědce Hanse Selyho, který v roce 1936 v časopise Nature uveřejnil článek, poměrně smělý článek, ve kterém definoval takzvaný všeobecný adaptační syndrom. A definoval ten všeobecný adaptační syndrom velmi vágně jako nespecifickou reakci těla na faktory vnějšího prostředí, které jsou schopny tuto reakci vyvolat. O 10 let později, v roce 1946, potom použil pro ten všeobecný adaptační syndrom pojem stres. Takže to definoval tautologicky, definoval to kruhem. A z toho důvodu je ta definice vlastně geniální a do dnešní doby v podstatě platná. Protože na rozdíl od ostatních vědců, on se vlastně vůbec nezabýval výčtem těch jednotlivých stresorů. Neskoumal, co ten stres způsobil. On řekl, že vlastně stres je ta reakce, kterou to naše tělo vyvolává. A proto ta reakce vlastně stále platí a stále ji můžeme zkoumat. Jsem si přinesla takovou fotografii. Tady na té fotografii, to bohužel nevidíte dále než do první řady, to mě mrzí, ale tady ten pán, co sedí u toho mikroskopu, to je Hans Sely, který tam něco zkoumá. A tady ten pán, co stojí za ním, to je můj děda, který v roce 1962 pracoval s Hansem Selym v Kanadě na výzkumu kalcifilaxe. Kalcifilaxe je takové u člověka relativně vzácné onemocnění. Je to stav, kdy se ukládají vápenaté soli do malých cév. V těch cévách pak způsobují zánět, může tam dojít k zvředovatění, může to hrozně bolet a můžete na to i umřít. A používalo se to jako jeden ze základních primárních modelů stresem navozeného onemocnění. Hansi Selymu a mému dědovi k tomu dokonce v roce 1963 vyšel jakýsi článek, ale to je jedno, o tom mluvit nechci. To byla generace mého dědy. Co dělali moji rodiče, moje máma? Moje máma zkoumala a celý život zkoumá nemoci, které také souvisejí se stresem, i když poněkud nepřímo. Zabývá se ischemickou chorobou srdeční, různými kardiovaskulárními nemocemi. A když já jsem si volila to, čím se budu já zabývat, tak jsem se rozhodla se vlastně vrátit k tomu Hansi Selymu a vrátit se k tomu, co zkoumal můj děda, a vrátit se vlastně k nějakému obecnému zkoumání a definování stresu a možná na to jít i trošku jiným způsobem, než jakým pohlíží na výzkum dnešní věda. To znamená jít od těch detailů k tomu společnému. A na to mi ten stres přišel jako výborný model. Takže základní otázka, kterou já si ve svém výzkumu kladu a doufám, že si budu klást i do budoucna, je otázka, jestli lze změřit stres a pokud ano, jestli ho lze změřit tak, aby byl objektivní to měření. My dneska máme k dispozici řadu metod, kterými můžeme měřit stres, to jsou různé stresmítry v popkultuře, které se používají většinou jako nějaké komické prvky v nějakých seriálech. A jedním z nich je například dotazníkové šetření. Můžeme se ptát konkrétního člověka, jestli se cítil ve stresu a ona může lhát a může nám říct, že třeba ano nebo ne. Takže ta výpovědní hodnota toho dotazníku nemusí být velká.
Můžeme měřit krevní tlak anebo tepovou frekvenci, různé faktory, které vlastně souvisejí se stresem, ale poněkud nepřímo. A nemůžeme říct, že vzestup krevního tlaku nám vždycky vyvolá stres, to taky není pravda. Takže tyhle metody jsou limitované. A tuhle otázku já vlastně zkoumám, toto si kladu. Lze vymyslet nějakou metodu, kterou bychom to mohli zobjektivizovat. A sem uvedu, na co jsem vlastně přišla. Dejte mi vteřinku, já to musím napsat. Je to problém si to pamatovat. Ale pracuji rychle. Učitelská praxe mne vycvičila. Tak, toto je moje rovnice, přátelé. Naše rovnice, kterou jsem vyvinula s mými kolegy. Co ta rovnice znamená? To bych někdy také ráda věděla. Ale v zásadě lze říct toto. Lidský organismus je otevřený termodynamický systém. To znamená, že se nacházíme v určité vzdálenosti od termodynamické rovnováhy. Termodynamická rovnováha není nic dobrého, to je smrt. A nacházíme se v té vzdálenosti v důsledku toho, že přes naše tělo proudí energie a informace a my si je neustále vyměňujeme s okolním prostředím. A v zásadě se dá říct, že čím víc se musíme adaptovat v tom prostředí, kde se nacházíme, tak tím víc nás to stojí energie. Že ta energie je vlastně jakési platidlo, kterým platíme za tu adaptaci. No a dá se říct, že kdybychom vlastně věděli, kolik té energie přes nás proteče, tak bychom byli schopni vlastně vypočítat, jak moc stresovaní jsme v konkrétní situaci byli. A zjednodušeně řečeno, za pomocí proměnných, jako je příjem kyslíku, výdej oxidu uhličitého a změna tepla na rozhraní nás a okolního prostředí, jsme schopni pomocí veličiny, která se nazývá entropie, která je tam uvedená, to je to ESCO, tak vlastně vypočítat, jak moc jsme byli v konkrétní situaci stresováni. K čemu je to dobrý? Dá se to použít nějak prakticky? To je ten aplikační potenciál výzkumu, který každého zajímá. Představme si nemocnici budoucnosti. Dnešní medicína je postavená na tom paradigmatu, že působíme na konkrétního člověka, na jeho vnitřní prostředí a snažíme se způsobit, že to vnitřní prostředí se změní, že se bude chovat jinak a že se nastaví třeba do nějakého jiného složení, ve kterém bude to tělo stabilnější a bude to pro něj zdravější. Představme si takovou nemocnici, kdybychom nepůsobili jenom na toho pacienta, ale působili bychom na jeho okolí tak, aby jeho adaptační náklady mohly klesnout. Takže když to řeknu zjednodušeně, aby mu vlastně zbylo více energie na to, aby se mohl uzdravit. To je moje nemocnice budoucnosti. Nemocnici budoucnosti bohužel nemám a nevím, jestli se dožiju toho, že někdy nějaká bude existovat, protože, jak říkám, vyžadovalo by to značnou změnu medicínského paradigmatu, ale máme astronauty, aspoň máme astronauty na oběžné dráze. Pro ty s kolegy vytváříme stresmítr, máme řadu experimentálních modelů zvířátek, na kterých testujeme, jestli ta rovnice platí a jestli jsme schopni ten stres vypočítat. A myslíme si, já si myslím, že to možné je. 100 let je strašně pěkné výročí, je to úctyhodný věk. 200 let je ještě lepší výročí. A já doufám, že až za 200 let bude v nějakém novém sonocentru probíhat oslava 200. výročí spojená Masarykovy a Mendelovy univerzity. Takže na nějakém super truper holografickém prohlížeči někdo z mého potomstva něco promítne a něco řekne. Já vám děkuji za pozornost.